levá 5 tyč, doprave 5 tyč, 120. A levá 2 tyč, doprave 2 tyč, půl a 70 přes levou, doprave 1 zakeř a 30 pravá 1 tyč, 80 před pravou, probrzdí levou, doprave čet odboč. 60. A pravá 6, do levé 8 vracák. A 100. A bude pravá 1, 70, pravou 1, probrzdit do pravé 8 vracák za vrák, za obrubník. Do levé 1 dlouhé. 80, pravá 1, 30, levá 1, 40 a brzda pravá 6, odboď za obrubník. 60 right a levá 5 minus za obrubník, 100, levá 1, 60 left a brzda pravá 6, odboď za obrubník. 50, brzdička levá 6 a 100, levá 1, 100 kope. A brzda bordel, levá 6, kat přes obrubník a hned pravá 8, vracák za obrubník. Hned pravá 8. 30, pravá 1 přes, do pravé 1 kopne. 30, pravá 3 plus za obrubník. 30, levá 3, do levé 3 dlouhé na horizont a pravá 5 za barák. 30, pravá 3, do levé 8, vracák dlouhý na hlavní. 70. Pravá 2 přes půl, pravá 2 přes půl, do levé 1 dlouhé, 50, horizont, do pravé 3 minus dlouhé a 100 right, 100 right a bude levá 3 za obrubník, do pravé 2, 50, pravá 1, 50, pravá 2 za obrubník, 60 a brzdy včas, pravá 4 mezi obrubníky úzké, 30 a brzda levá 4, ta čoto skočí do levé 2, pravá 1, 80, brzdy včas, levá 6 na most, 15 a pravá 8 za obrubník, pravá 8 za obrubník, 30, levá 8 vracák, 30, 30, pravá 6, do levé 3 na kostky, 50, pravá 1, 50, levá 1 přes, 80, končí kostky, brzdička pravá 8. Do levé 5 delší půl, do levé 1, 120 a brzdy včas přes práh na kostky, do pravé 8, vracák dlouhý dvakrát. 120 do cíle, pojď, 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 dobré, 3, 24,